děkuji za možnost tady vystoupit. Já jsem zástupce IKEA, měl jsem Ondřej Kraus, tak jsou tam z projekty a vlastně všeho, co se týká života domácnost. Já bych vám velice krátce přiblížil filozofii firmy IKEA, která se týká poslední začátek. Která se týká vlastně zvyšování bezpečnosti domácností a bezpečnostních prvků. Můžeme začít, proč vlastně my to děláme, protože my jsme nadnárodní firma, hodně švédská firma, ale vychází to z naší základní vize. My se snažíme nabízet a vytvářet, nabízet zboží, který pomáhá vytvářet lepší každodenní život pro většinu lidí. A samozřejmě součástí vize je i zvyšování bezpečnosti v domácnostech, protože to je ta oblast, kde my se pohybujeme. A pokud někdo má doma děti, tak chce mít bezpečný a pohodlný domov. A to je vlastně to, kde my můžeme pomoct. My nemůžeme za ty lidi to udělat, protože my říkáme, něco musíte udělat, my můžeme ukázat tu cestu, můžeme to naučit. Z toho důvodu my nenabízíme jenom výrobky, my se snažíme ukazovat, jak ty výrobky používat, ať už na našich internetových stránkách nebo v okolních domech. Pořádáme semináře pro zájemce, ty semináře jsou čím dál tím populárnější, které se týkají bezpečnosti a hlavně toho, jak vybavovat domácnost, aby byla bezpečná. Pořádáme různé nebezpečnosti, tento víkend proběhne ve všech našich obchodních domech velký víkend, kde bude zaměřen na bezpečnost ve spolupráci se švédskou ambasádou a jinými firmami. Takže snažíme se dělat trošku jakoby, i tu osvětu. A není to primárně, nevychází to z toho, že bychom si tím nějak zásadně zvyšovali zisk a takové věci, ale je to proto, že je to vlastně věc, která je důležitá pro naše zákazníky a pro naše budoucí zákazníky. Já bych možná začal tím, co znamenají děti v domácnosti. Tohle je obrázek, který namaloval švédský malíř Carl Larsson někdy kolem roku 1900. Možná vám je to vím, že jsem si všiml, že teď je použitý na reklamu na nějakou skandinávskou detektivku, metru to vysíl tak. Nicméně já to tady ukazuju, protože kolem roku 1900 Carl Larsson se vrátil z Paříže, přestěhoval se kousek od Stockholmu. A protože žil v domácnosti, kde měli hodně dětí, on začal malovat reálný pohled na ty děti. A tohle je jeden ze série obrazů, které potom vystavil ve Stockholmu a byl to obrovský šok a průlom ve švédské společnosti, takové té měškácké, středostavovské, protože on ukázal to, jak ty děti u nich doma žijí a to nebylo zvykem. A vlastně nastartoval takovou revoluci, kdy se švédské domácnosti otevřely dětem, protože do té doby bylo zvykem, tak jak to bylo dlouho u nás, takže ty děti mimo ty salony, mít pro ně vykázanou místnost. A já to ukazuju proto, že si myslím, že tak jako osvěta u nás funguje posledních 20 let, myslím si, že změna přístupu k dětem taky funguje posledních 30, 35 let, možná 20 let. A myslím si, že teď jsme svědky podobné evoluce, protože vlastně začíná trošku i doba, kdy děti začínají se chovat jinak. Vychází to z toho, že když se podíváte, jaké jsou životní situace, jak dramaticky se změnily, tak my jsme mluvili o tom, proč vlastně se zvyšuje podíl úrazů a úrazů v domácnostech, proč se zvyšuje ten podíl v těch domácnostech, na úkor sportu, dopravních nehod a tak dále. A jeden z těch aspektů je změna životních situací. Protože když si vezmete před 30 lety, nebylo tolik domácností s jedním rodičem, nebo tolik nových domácností, kde přišel nový partner. A vlastně dneska děti žijí ve více domácnostech, daleko více než dřív. Odcházejí na víkendy k otci nebo matce, znáte to, přijde krize středního věku, on si koupí Harley, vymění manželku a odjede s nima někam jinam. Ale pak vlastně vybuduje druhou domácnost pro své dítě. To znamená, děti sdílejí dneska velmi často dvě domácnosti, naštějí domácnosti prarodičů, protože rodiče jsou daleko aktivnější. To znamená, daleko víc ty děti tráví čas i v jiných domácnostech než v té originální. A to může být jeden z důvodů, proč vlastně dochází trošku ke změnám zvyklostem a k tomu, že ty děti, jak přechází z domácnosti do domácnosti, je důležitý, aby všechny domácnosti, které se podílejí, nebo v kterých se děti pohybují, třeba na víkend nebo přes noc, mysleli na tu bezpečnost a to se často neděje. Další věc je, jak se mění aktivity v domácnostech. A s tím, jak se zvyšuje doprava, jak my vnímáme bezpečnost, která vlastně je mimo byty, jak nastoupila nová technologie a děti daleko víc využívají různá multimediální elektronické zařízení, tráví daleko víc času doma, než právě dřív. Já, nebo vy taky si pamatuju, my jsme byli malí
Za prvé byty byly v té době o trošku menší, dnes jsou dneska nároky na prostor byly jiný, než jsou dnes. Trávili jsme doma méně času, víc jsme ho trávili venku s kamarády. Nebyla taková doprava, nikdo se nebál. A samozřejmě dneska je to naopak. Dneska víc se děti držejí doma, což zvyšuje nároky na to, jak se byt používá, jak prostor je vůbec použit. Když se podíváte, tohle je typický panelák, já ho ukazuju, protože třeba v Praze nebo vůbec v České republice podíl těchto bytů je zhruba 30% na všech bytech, i když vezmete rodinné domy. A když jste takovýhle panelák navštívili před 30 lety, v podstatě v obýváku jste nepoznali, jestli tam děti žijí, protože děti všechny si věci měly uložené někde. Když se podíváte dneska na ten panelák, daleko víc, ve stejném bytě jsou děti integrované. Dneska, když přijdete a navštěvujete hodně bytů, když přijdete navštívit byt, zjistíte, že vlastně ty děti jsou přítomné nejenom tím, že se pohybí po obýváku, v tom obývacím pokoji, ale i tím, že tam mají svoje hračky, uložené věci, že tam používají televize, videa, počítače a tak dále, což dřív nebylo tak běžný. To znamená, u nás asi proběhlo něco podobného, jako ve Švédsku na přelomu 19. a 20. století, že jsme daleko víc otevřeli nejen svá srdce, ale i svoje byty dětem ve smyslu toho, že daleko víc využívají všechny místnosti, které tam jsou. A když se podíváte, tak dneska není moc činností. Tehdy by se dali vymezit jenom do jednoho pokoje. Samozřejmě, když máte malé děti a začnou chodit do školy, tak první věc, co uděláte, je, že jim pořídíte psací stůl, aby potom psali někde v kuchyni na jídelním stole ty úkoly, protože chtějí být s váma. Oni mají spoustu hraček, ale hrajou si s nima v obýváku, takže nakonec hledáte způsob, jak v tom obýváku je uskladnit. A to si myslím, že to jsou věci, které vlastně znát ty činnosti a vycházet z těch činností, které doma probíhají, je jedna ze základních věcí, jak vlastně můžeme zvýšit bezpečnost domácnosti. A těch činností strašná spousta, jsem mluvil o těch pasivních prvkách, nicméně IKEA spolupracuje se spoustou odborníků, ať už na lokální úrovni nebo celosvětové úrovni, involvujeme rodiče, involvujeme dokonce děti a snažíme se zmapovat, co děti dělají a jak to dělají a z toho vycházíme ve vývoji výhodku. První věcí je, jak fungují naši návrháři interiéru, je, že, a to by měla být rada pro všechny rodiče, přemýšlet o tom, jak který pokoj zařídit, pokud jsou doma děti. To znamená, jsou určitý rizika, které by se neměly v pokoji nebo v bytě z dětma objevit. Měli byste přemýšlet o tom, kam umístíme sedačku, jestli je pokorném a jednoduchý z toho okna vylíz, jestli nábytek, který je podél stěn, je dost stabilní, popřípadě přimontovaný ke zdi, tak aby nespadl. Měli byste přemýšlet, že by prostor v pokoji měl být flexibilní, tak, aby se tam dalo vytvořit místo pro hru. Aby koridory, to znamená místa, kde děti chodí a pohybují se, byly natolik široký, že nemůže dojít k nějakému úrazu, protože oni samozřejmě při těch svých aktivitách dělají jiné věci, než my chceme. Oni přemění ten byt bliště. Takže základní věc je vůbec přemýšlet, jak ten byt vybavit. Když se bavíme o bytě, abych se dostavil u dvou důležitých místností, protože by si myslím, že jsou nejvíce rizikový a mají jiná specifika, jedno zmínila paní docentka Benešová, jsou kuchyně. Kdy kuchyně je poměrně nebezpečné místo. Ve srovnání s tím, co se dělalo dřív, byly kuchyně uzavřené místnosti, kde se dali ty děti poslat ven. Dneska dost často, nebo ne, dost často je trend těch amerických otevřených kuchyní, které jsou integrované do obýváku, to znamená dost těžko udržíte dítě mimo. A navíc to dítě chce pracovat s rodiči. Takže tam jde o to, zaprvé, jak ta kuchyně je uspořádaná, jak to, co jsme zmiňovali, jestli vytváříme možnost žebříků, nebo možnost, aby děti dosáhly na sporák a zvedly na sebe něco. Jestli ostrý předměty jako nože a tak dále jsou dostupný nebo nejsou. Takže první věc je, když si někdo chce nechat navrhnout kuchyň, musí specifikovat, jak má velké děti, jestli má děti, tak aby spousta bezpečnostních prvků nebo těch základních ekonomických prvků tam byla obsažena. Další místnost je koupelna, taky už to tu bylo zmiňovaný. A koupelna je samozřejmě nebezpečná, protože dost rádi necháváme děti ve vaně, že to je místo spousty her. Takže se napustí ta vana, ty děti si tam hrajou, ale myslím si, že je i při zařizování koupelny, i panelákové koupelny,
potřeba myslet na to, jestli tam budou děti, jestli uklouznou ve vaně, jak se s tím vany dostanou, to jsou ty různý madla, které jsou mohli tam implementovat. Jestli došáhnou na kohoutek a můžou si připustit vodu, když tam nejsme, a opařit se například. Jo, to jsou všechno věci, na které by se asi mělo myslet, jestli jsou věci, které na sebe můžou strhnout jako nějaký závěsy, nebo stoličky, kterým dáváme úplně podložka, aby se dostali do umyvadel a byli bezpeční. Pak si myslím, že když si rozmyslíme, jak vypadá vlastně plán toho bytu, jak pracovat s nábytkem, jak to udělat, tak bychom měli se zamyslet nad volbou správného nábytku, tak, aby měl dobrou ergonometrii, dobrou funkci, dobrý materiál. A samozřejmě tady je třeba obrázek, kde se celá rodina sejde v posteli. Pokud je čtyřčlenná rodina, dost času se stane, že tam nakonec jdou všichni, pokud teda tatíka neodsunou na zem. Ale ten nábytek by měl být natolik kvalitní, aby vydržel běžný provoz a i neběžný provoz, protože děti používají ten nábytek speciálně postele, sedačky, na skákání, na hry. To znamená, měli jsme přemýšlet o tom, aby byl kvalitní, stabilní, aby materiál, který je použitý, nevytvářel zbytečné možnosti poranění, to znamená, bylo to měkký, aby všechny funkce byly správně nastavené, aby tam dítě neprostrčilo hlavu, aby například drobný předměty, který může spolknout, nebyly obsažený. Když se používají materiály, bytek a jsou tam děti, tak třeba plasty mají dvě kategorie a to málo kdo ví. A v podstatě jsou dneska už spousta netříštivých materiálů, tak to je plast nebo sklo. To znamená, když si dítě vezme takovouhle krabici, tak by rodiče měli vědět, jestli když jí prošlápne, tak jestli se pořeže, anebo jestli se to zmuchlá, protože tím se odstraní spousta úrazů. Jestli máte doma knihovny a v nich máte sklo, to sklo by mělo být netříštivý, stejně jako je sklo od mobilu. A to jsou věci, které by na těch rodiče měli myslet, když si vybavují domácnost, anebo mění domácnost dětma, protože to jim může pomoct odstranit případné úrazy. Jsou jistá rizika domácnosti, které jsou spojené s tím, co už jsem zmínil. Jedna věc je nestabilní nábytek nebo neuchycený nábytek. Vždycky, co se dá zvrhnout, co má šupíky, co má dveře, na které se dítě může pověsit, tak je potřeba počítat s tím, že to udělá. Takže by ten nábytek měl být uchycen do zdi. Všechny materiály jako sklo a zrcadlo by měly být netříštivý, protože je strašně jednoduchý něčím praštit do například skříně, která má skleněný dveře v šatně a může být úraz. Měli by se přemýšlet o tom, jak a kde skladujeme drobné předměty, které dítě může spolknout nebo vdechnout. Například, jakým způsobem chráníme děti před stykem s plastovými sáčky, protože to taky bývá dost často vzhledem úrazů. Nezmínili jsme například, že je velmi moderní používat různé závěsy, záclony, žaluzie, co s těma šňůrama, do kterých se dítě může zamotat. A jedna z asi důležitých věcí je vlastně nebezpečí popálení a vzniku požáru, protože čím dál tím víc se to lidi začínají zajímat o dekorace, tak zkrášlit byt, čím dál tím víc používají tím svíči, čím dál tím víc máme doma krby, popřípadě krková kamna a tak dále. Já bych teď jenom ukázal pár bezpečnostních prvků, který IKEA vyvinula. Je to asi čtvrtá generace programu, který se jmenuje Patrol. Od zhruba příštího roku budeme uvádět další generaci, která je zase vychází z potřeb a ze zkušeností našich zákazníků. Takže už jsme zmínili, část těch prvků se orientuje na to tak, aby se dal veškerý nábytek zabezpečit a přichytit do zdi. A teďka veselou na firmu IKEA vlastně každý slušný prodejce nábytku třeba tyhle ty kování dodává jako součást toho výrobku. No. Nicméně je to jedna z věcí, která je důležitá, netýká se jenom o různý skřínky, ale například i o to, jak přichytit k sobě dva kusy nábytku, tak aby se nemohli rozjet něco způsobit. Tohle je velice populární série výrobků, to jsou ochranné nohy na různý stolky. Populární jsou, protože lidi to samozřejmě chtějí doma, dost často zapomínají, že je potřeba pracovat jakoby s tím spodkem, protože spousta těch dětí na to většinou nepadne, ale mají zase od spoda a pak to chce mít trpělivost, protože tak, jak si s tím děti hrajou, ono to různě padá, musí se to znovu přilepovat. Není to ani moc hezký, ale je to určitě lidí, zvlášť malé dětí, na takovouhle věc myslet.
Další série jsou vlastně různé zarážky nebo čárky okén, tak, aby se dveře nezavíraly, nebo okna. Jedna věc je zabezpečit to proti tomu, že třeba nedojde k otevření okna. Druhá věc je, že ta zahrážka by měla fungovat, takže nedojde ani zavření, protože jsou dost často různý lanka. A tyhle věci nejsou proto, aby dveře zůstaly otevřeny, ale aby si neskřípli děti ruce při tom, když se to zavírá. To samé u těch okén. Další věc, specifický oblast produktů, jsou různé zarážky a protispůsobní podložky, protože samozřejmě tam, kde jsou schody, tam, kde jsou balkóny, nebo tam, kde jsou schody, děti si rádi klouzou a není špatný použít jednoduché pásky, tak, aby to neklouzalo. Existuje celá spousta různých protispůsobných podložek pod koberce, různé zarážky, který se dávají do dveří, tak aby dítě například nemohlo do kuchyně nebo nešlo samo na balkon, když zrovna nechceme, aby tam šlo, nebo nechodilo samo po schodech. Velice důležitý jsou různý systémy na uzavírání šuplíků, což nejsou většinou klíče, jsou to jednoduché patenty, které se dají odevřít. A to může posloužit všude tam, kde třeba dneska je kuchyň a už tam máme to, co se tady zmiňovalo, že tam jsou vedle sporáku šuplíky, nebo máme někde nože a vůbec není špatný všechny ty věci, které nechceme, aby děti otvíraly, tak zajišťovat. Další specifickou oblastí jsou vlastně lampičky a světla. Dneska naštěstí díky nástupu tohohle osvětlení už nedochází k úrazům, který dříve, možná mi to potvrdíte, bývávaly dost často, kdy se děti popály do žárovku, ty ledky to odstraňujou. Ale je dost důležité myslet na to, protože to je taky součást, jak těch úrazů noční svícení, protože děti dost často se přemysťují v noci, když už jsou ve věku 2,5, jako 2 roky chodějí a už nespějí se zábranama, dost často chtějí jít za rodičema nebo na záchod a je dobrý myslet na to, že nejenom kvůli pocitu těch dětí, aby se nebáli, ale hlavně, aby viděli, když se v noci někam přemyslil, že existují různý jednoduchý systémy na noční svícení. Tím, jak jsme říkali, že vlastně ty domácnosti jsou daleko dneska víc náročnější na různý elektrozařízení, dneska je všechno na elektřinu, všude máte mobily, dobíječky mobilů, já nevím, co všechno, tak je dobře myslet na to nejen, jak zabezpečit zásuvky, ale třeba pracovat s těma kabelama, protože to může být další zaprvé zdroj nějakého úrazu, kdy to dítě se s tím bude hrát, když hned to zavří, to může být i, nebo se do toho zamotá, ale může to být i k tomu, že vám zničí to zařízení. Takže je dobře přemýšlet i o tom, kudy a jak víc ty kabely. Mimochodem teďka je takový trend, že bude o těch dobíječkách, tak dneska vlastně se začíná dělat nábytek, která to bude mít taky, kdy některé ty chytré telefony už bude možný dobíjet přímo na tom nábytku přes nějaké indukční desky, což zase odstraní nějaké další kabely, za které by ty děti tahaly nebo se do nich kontrolovaly. A takhle poslední oblast té ochrany je přemýšlet o tom, co se může stát v případě požáru. A ať už to jsou různý domácí hasicí zařízení, nebo signalizace, nebo elektronický signalizace, abyste věděli, co se děje s dětma, taky poměrně jednoduchá věc, jako je hasicí řeka, že tohle je situace, která se může stát. A já bych řekl, že vlastně všechno to, co jsem ukazoval, tak je zajímavý v tom, že se to dá integrovat do toho bytu kdykoliv. Nemusíte prostě myslet na to, že tam byt je potřeba přestavit, zrenovovat a všechny ty věci jsou použitelné na jakýkoliv nábytek, takže i rodina, která nemá dítě a ta se dostane do té situace, že ty děti má, tak nemusí změnit veškeré vybavení bytu a může poměrně jednoduchým a řekl bych i finančně dostupným způsobem zajistit to, že ten byt bude bezpečný. A to je právě to, co my se snažíme našim návštěvníkům a zákazníkům ukázat a čem se snažíme pomoct. Poslední věc, na kterou bych tady chtěl vlastně upozornit, že tím, že my jsme prodejci a prodáváme, tak vlastně my se každý den potkáme s tím, že nás navštěvují tisíce lidí a samozřejmě rodin s dětma. A poměrně důležitou součástí toho, co děláme, je vymyslet, aby v těch obchodních domech se nestal nějaký úraz, protože tam vlastně je spousta lákadel pro ty děti, spousta ostatních předmětů a musím říct, že v tom asi jsme docela úspěšní, je to takový odraz té naší filozofie, jak přistupujeme k celé problematice, že se nám daří nemít úrazy dětí v našich obchodních domech.
To je asi vlastně všechno, co jsem chtěl říct těm bezpečnostním prvkům. A to, co já považuji opravdu za důležitý, je, že se dají vždycky dodat. A myslím si, že my to vidíme i na prodeji těch prvků, že zájem lidí o zvýšení bezpečnosti se zvedá. Že nejde to jenom přes prodej těch pasivních věcí, ale lidi se zajímají o semináře, schánějí materiály, ptají se daleko víc, komunikují s našima prodavačema a myslím si, že to je dobře. Jo, děkuji.